Další se zajímavý video. A tady mám krabici na 603. Akorát jsem dostal 4 z toho jedno, že mám udělat z toho 2 karburátory. Akorát vlastně jeden je na 805, takže ten je úplně jiný. Jo. A ten je klasický. Jo. Jak má být, ten je trošku lepší. Ten jsem už nenajezdil. Ale zase už to je vykradený se sytič. Jo. A ten je jakoby náhradní s 805, takže musím ho použít. A tenhle je asi původní, takový plesnivý, akorát, že ten druhý párový k tomu má jeden už klapky. Někdo se prostě tam půjde, tak to povolený šroubeček, prostě to někdo pokoušel. Klapky jsou docela utopen, když jsou zarezlý, tak to není docela průser to vyndat. A samozřejmě byl zdaný kleštěm, ale že jsou na vyhození. Jo, takže to musí prostě v citém, v případě prostě opravdu dřívkem třeba to poťukat, něco prostě to nezničilo. Jo. Prostě to ještě běhá, ale jo, takže ne, tady to vemu kleštěm a vyrvu to, si to skurvím. No, takže snad z toho z těch 3,5 karburátorů, co mám jako náhradní, udělám ty 2. No. Jo, musí být párový, musí být kompletní. Takže nevím, jak to budou trysky, nebo difuzory, že to může mít, to, jsem všel, to mohlo být x lidí za těch 50 let, jakože určitě bylo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Dopadne to každopádně dobře, ale spíš jak to, kolik s tím budu mít sraní. Jo, já si myslím, že jsem lepší, když opravdu je to koule sraček. A nikde se to nikdo nevrtal, dělá co líp. Udělal jsem nedal co už a většinou to lidi okázat ničí. Nějak to je, 32 SSOP karobec. Je to soudobý karburátor vlastně. Spartak Octavia Felda stará. To byly Sopka, SOP a ABC byly, že jo. To je SSOP, takže to je dvojitej. Jo, to je vlastně jako by jednokomorák. Dvouma komorama, no, na jedné řídelce. Jako mají některý vebry. Zajímavý počin. No. Dvojitej, dvojitej. Já jsem dva dvojitý a já jsem dva dvojitý, dvojitý. Takže já to rozebrat. A pak sem střihnu něco. Zepřu nějaký potrava. A jsme zahálet. Slyším, že se natáčel stav před, natáčíme stav po. Se hezky bliskaj. Oh, to křápy. Už to dělat nechce. Poslední karbice za starou cenu. Tak bude dodatně asi zdražovat, že to oprus dělat. No, taky by si nějak měli to přijet, takže předám a to bude fungovat. Tak se nevozvou, když nebude, tak se určitě vozvou, to čeho bývá. A já jdu se do něco dalšího. A mi by tou baterku. Jo, kočko. Mindo. No jo. Potvora, viď.